Hezké páteční ráno, Petra vás zdraví u dnešního losování o dárkový poukaz pro české zákazníky na částku 3000 korun, pro slovenské zákazníky na 115 euro. Tady mám všechny recenze od našich zákazníků, kteří nám napsali v průběhu měsíce duben. A já teď vylosuju jednoho, který vyhraje částku, nedívám se, buď to tedy na 3000 korun, anebo 115 euro. A je to Janet Bujoková. Poprosím o přiblížení. Já vám gratuluji, budeme vám volat, posílat samozřejmě video a také poukaz. Já vám přeji hezký den, hezké jaro a mějte se moc hezky. Naschledanou.